Ahoj a vítejte u dalšího dílu ze hry The Hunter Call of the Wild z mapy Medvěd Taiga. Minulém díle jsme plnili pár úkolů, tady nepletuli se, konkrétně teda začali jsme biologickými kontaminanty 1, pak jsme udělali nějaké hlavní úkoly a zakončili jsme to tady v téhle jeskyni, no a dneska budeme pokračovat, nejdřív teda uděláme průzkum tady, i když počítám, že tohle to budou oba dva posedy. Ideálně bych teda chtěl tady najít jedny divočáky a zkusit splnit právě biologické kontaminanty 2. No a potom se vydáme na sever, zkusíme federální ekoslužbu 5, i když tam si úplně nejsem jistý. Určitě teda splníme scénické počasí 1 a vydáme se na nic takového neexistuje, na hlavní příběh. Jako vždy chtěl bych vám poděkovat za veškerou podporu, lajky a komentáře, moc si to vážím. No a můžeme si trošku přečíst něco o takzvané čučuní, která nás zde už ovšem navštívila. No, můžete si udělat sami obrazek o tom, co si myslí, o tom, co je asi pravda. Zajímavé, obávám, že tady v těchto lesích divočáky nenajdu, byť zónu potřeb jsem tu našel. To je skoro nejsi nevšímejte, to byl vlk, co na mě útočil. Jeho chyba. I když já si teď uvědomuju, my jsme v minulém díle vlastně nelovili. V minulém díle jsme dělali prohlídku trofejní boudy vlastně. A to jsem úplně zapomněl. To jsem si říkal, že se tam něco hýbalo. Takže se omlouvám, ale jako v minulém díle na téhle té mapě jsme dělali prohlídku trofejní boudy, to je značně vedlejší. A jak říkám, ježiš, on ještě otazník tady. No tak uvidíme, já to nějak proběhnu a ozvu se, až bude něco zajímavého, protože... Bude to? Tohle by měl být posled, tady je mítina totiž. A voda. No, je to posed. Tak, já jsem tady našel... Nebo spíš na mě narazilo tohle... Tadečko divočáků. A upřímně nalákat, by nebyl vůbec špatný. Navíc potřebujeme stále trefit toho jednoho, co mi teda překvapilo, že jsem na ně narazil tady, na jihu. Jako je mi jasné, kam oni jdou na svoji zónu potřeb odpočinku, jo, otázka je. Jestli se mi je povede nalákat. Tady něco bylo? Je problém splnit tu kontrolu úlovku, že to člověk musí trefit buď to přímo to srdce nebo krk. Já bych v tomto případě asi radši tedy mířil na krk, ale to bych potřeboval toho divočáka z boku. Nebo ještě takto, no. A že by se to povedlo tím lukem?
Divočáci odběhli, sice netrefil jsem toho, kterého jsem chtěl. Další ani. Co to na mě volá? Agresivní, no vydá. Tak pojď. Ty patvora. Tak, to by to pravilo plíci, to mě nepomůže, ale tady máme teda tohodle divočáčka. Asi ještě zruším no opět toto, ať mě to tam neotravuje. Nějaká náhledovka se hodí. No a to šlo přímo na krk a je splněná kontrola úlovku. Takže nakonec ne puškou, ale povedlo se mi to lukem. Takže jak se to jmenovalo? Biologické kontaminanty dvojka je splněná, no a máme tu nový vedlejšák pozorování kabarů. Takže se uvidíme, až bude zas něco zajímavého. No, posunul jsem trošičku čas. A podíváme se tak rovnou právě na tu misi pozorování kabaru, která je teda tady na jihu. A kde jinde by se kabaři dali nejlépe pozorovat než právě u vody? Protože tady najisto vím, že jsou. A vím, že jich tu mám hodně. V té vodě jenom musím dolézt sakra opatrně. Máme teda 9:30. Máme zpozorovat 3 kabary, jo. To by nemělo být tak těžké, vzhledem k tomu, kolik zón tu mají. Já nechci právě běžet kvůli tomu, že jsme celkem blízko. Byť oni ty zóny mají na opačné straně vody, což je super. Jo, ale dívejte se, už tu je jeden. A zaručeně tu budou i další. No, 3 jak na talíři. 1, 2, 3. A nový úkol, biologické kontaminanty, 3. V téhle oblasti mám ulovit rysa a splnit kontrolu úlovku a je jedno, jak ho ulovím, jo. Tady ulovit. Jo, to je takhle, na celé. Tady zaručeně mají rysy někde chrapando, ne? No, uvidíme, až něco najdu. No, rysa bych tu měl, problém je, že mi zdrhá. Takže teď se nabízí otázka, jestli jo. Ulovit nebo radši ne. Holka je teda chytrá, ostatně. Bohužel vítr mi nehrál do karet tentokrát, no já jsem šel na jistotu na zónu potřeb. Ale říkám. Vítr mi nepomáhal. Já to minul, že? Pokud jsem jí trefil, tak je zraněna lehce, jestli padne, tak to bude na prd. A
jsem si namířil moc nízko, já jsem si měl nižší náměr. To je tak, když ale to zvíře se od vás vzdaluje. No ještě vy do toho. No ona to koupila, ona krvácí, no. Nemusela by ale vykrvácet. Když se bojím, že asi jo. Pokud ji najdu dříve, já nestřelím znova. Správně. A tak už jsem to nestih. Tak bohužel, tuhle jsem trefil blbě, no. To jsem pokazil já. Takže já si ji dohledám a ozus, až najdu dalšího rysa. Tak, čas na nápravu. Teď nevím, ale kterou stranou on ke mi stojí, tyjo. Já jsem si teda přetočil čas na dobu, kdy rysové mají čas pití. No, něco zkusíme. Jestli se chytne. A chytnul. Jestli jsem se dobře koukal, byl tady právě jenom jeden a pokud tu je nějaký další, tak je schovaný v tom rakosí, protože já žádného jiného neviděl. A i kdyby to vlastně byl, tak ten výstřel ho vyplašil. Tady to je malé jezírko. Jsme tady u tohohle jezírka na této části. Já jsem tady teda, vidíte, ještě jednu skvrnu. Já jsem tady ulovil jednoho tetřeva, který najednou z ničeho nic prostě mi přistal do cesty. Tak jsem si říkal, kamaráde, když už si tak přistal, tak to už je tvůj konec. Krásný zlaťák, mimo jiné to byl. A jo, skvrna tu je velká. Takže koupil to dobře. Čiž máme další úkol splněný. No jedá, krásný zlaťák. Kolik je potřeba na rysa, na preparaci mimo jiné? No, nestačí to, ale zlaťák pěkný. Takže to máme biologické kontaminanty. Trojku. A máme ulovit ještě jednoho rysa, teda. S nepoškozenými plícemi, ale pozor, není tu psané nic o kontrole úlovku. Což mi říká, že já se můžu vydat k dalšímu jezeru a ještě zkusit svoje štěstí jinde. Takže se uvidíme, až najdu dalšího rysa. Jsme u dalšího jezera. A upřímně, jsou tu teda rysové v hodně velkých počtech, když se podíváte. Jeden, dva, tam je třetí, někde tu byly, někde tu je ještě čtvrtá. Tam jsou čtyři a pak tady je pátá samice. Co jsem si jezero prohlížel, není tu žádný důvod, kvůli kterému bych měl mít obavy, jako třeba z nějaký vzácný rys nebo tak něco. Takže já to vezmu na jistotu, prostě abych ty plíce 100% nepoškodil. Ano, potrvají to dlouho, ovšem v úkolu není psané nic o kontrole úlovku, nic o prostě o čemkoliv jiném. O tom tam vůbec není ani slovo, to je to hlavní, protože upřímně trefovat rysa do krku
mi dopadlo stejně. 90% bych se netrefil. Srdce absolutně bez šance. Tady mám ještě divočáka. No nic. Chtěl jsem to udělat v klidu, ale tak nešlo to. Nevadí, dva šípy nějak oželím. Tady sice už teda leží. Jo, vás tu jde více. A kromě samic máte tady i nějakého chlapce? Nemáte, co? Nebo já ho minimálně nevidím. Nevadí, nevadí. No, jsou to obyčejné barvy se stíno. Já vím, tebe už jsem vyplašil. Nechci střílet, chci se podívat, ale srst má obyčejnou, takže to mě nemusí trápit. Máme skvěl barvu, takže zásah tu byl. Holka teda odběhla sem, no já vím, že jsem si teďka vyplašil ty rysy tady, ale to nevadí. Počka, to není její stopa, kam utekla, ona utekla tam. Proč ta stopa tam předtím nesvítila? Nesvítila tu, že? Občas to dokreslování těch stop je hodně spožděné. Naštěstí je to jenom jedničková samice, takže tady mě fakt ani nejmenším nemusí mrzet trofej. Leda by to byla nějaká vzácná srst, což ale nebyla, tohle je obyčejná šedá, no. Naučil jsem se nestát úplně křoví, když něco v něm praská. Byly biologické kontaminanty. No a nám se teda otevřel další úkol za misi biologické kontaminace. Ulov rysa s nepoškozenými plícemi a získej alespoň bronzové hodnocení za skoré zvířete. Což značí ulovit zlatého samce. V tom případě už teď lituju, že jsem si je tady vyplašil. A to můžu udělat prej kdekoliv. No, uvidíme. Já jsem to popravdě ani nenatáčel. Ale mám tady jednoho střeleného rysa, teď jenom ho tu najít. Měl by být zhruba, ležet by měl někde tady. Jo, je tady. Byl to teda sedmičkový samec. On tu někde je ještě druhej. Právě. Upřímně, tvůj kolega měl smůlu výběru, ale ty... Ty jí mít nebudeš. No, on to byl... Tak zlaťák. Ale tím pádem biologické kontaminanty pět byly dokončeny. A nám se další mise od tohoto pána nespustila, čili to by mělo být všecko od něj. Takže já... si to tu můžu hezky odškrtnout. Najdeme teda tohle rysa, kterého jsme teďka picnuli. Než to není těžké, leží přímo před náma, že? Ten už by naopak na tu
Preparaci stačit mohl, protože teď jsem se koukal na hodnocení tohohle rysa, co jsem ho ulovil špatně schválně, a on měl 25,3, což bych já nepreparoval, já mám 25,5 preparaci. Kolik máš ty? No tak to jsem si vybral ještě dobře, jako co se týče i výběru, protože tenhle už na preparaci jde. Tamhle zdrhá ještě samice rysa. V každém případě nás čeká, no můžem zkusit tu federální jako službu tady na severu, že? Otázka je, co teďka budou dělat medvědi. No, ten teď bude někde na žradle, což? Zkusit to můžu, proč ne? Otázka, musel by to být samec, že? To je celkem další složitá věc. Tak medvěda jsem zatím teda bohužel nenašel. Ale máme tu aspoň tuhle zajímavost, která mi tu zůstala v téhleté části mapy, a je to výprava 4 denní expedice. Všichni jsme na Rožni nechali kance, pak do tabora přilákl hladové medvěda, museli jsme tábor opustit, přišli jsme o spoustu zásob. Není úplně chytrý, no. Já se teďka vydám teda takto. Vydám se sem tady, vím, že je otazník, pak jsem na vyhlídku, projdeme zbytek. Doufám, že tu je někde stanice tady. Možná tady je. Protože náš hlavní úkol je až tady. A to ještě kus cesty. A mezi tím zkusím nějakého toho meďu najít. Tak, zde na vrcholu kopce máme tuto hvězdu jako památku. Hvězdaček. Jo, to je tenhle ten most. No. No, výhled je odsud krásný, ovšem, kdyby tam něco bylo na té vodě, aspoň. Takže dámy a pánové, já jsem na stopě medvědovi. Ale ne jen tak hleda jakému medvědovi. Vidíte toho krasavce? Nepatří sice k největším. Ale podstatné je jeho zbarvení v tomto případě. Mě šutr. Mě nelíbí. Já nerad šutr. Já jsem totiž narazil na jeho stopy, tak si říkám fajn, budu ho sledovat, třeba se mi někde ukáže. A pak najdu stopu právě křoví. A hádejte co. Tenhle média totiž je albín. Úplně prostě random média. Ale tam si za šutrem. Tam tě nepicnu. Tady už by mě viděl takto. Nebo ještě mám lepší nápad. To vyšlo krásně. Krásná rána. A co je úžasnější, on ke mně přišel sám, já ho nemusel vábit. Ale, tady seš. Jedničkovej kabárek, no, to je pěkný, ale... Tohle je lepší. Trošku to tu zešlapem, protože... Tohle jde na fotku. Tohle musí jít na náhledovku, protože divočák je sice jedna věc, ale
bonus za rychlé zabití 97-50. Albín, jak vyšitý, nádherný média. Ono je vtipné, že já vím, co je v tomhle příběhu, ale prostě tohle si vážím víc, protože tohle je divoký, kterého vám příběh nenaservíruje. Sice jenom stříbrňáček, do zlata mu chyběly 3/10, ale to nevadí. Federální ekoslužba 5 splněna. A ještě takhle nádherně. Takže po Medvědovi tu máme další zajímavé místo. Lépe řečeno, tenhle německý monument. Tě přírodu uznává i kosmos. Slunce pro ně představuje prvořadou záležitost, svá stáda přesouvají podle ročních období. Jasně. Co je ale další věc? Já jsem tam naskočil federální ekoslužba 6 a já vám neukázal, co to je. Ulovit 2 soby. Tady. Už teď je to paráda, protože tady jsem osoba nezakopl ani maličkem. Tady v téhle oblasti jsem z nějakého důvodu jediné osoba nenalezl. Je tu plno losů, vlků, rysů, kabarů, tetřevů. Ale los. Ale sob teda, ne los. Sob. Tu není ani jeden. Nejbližší soby jsou tady. Vy chcete říct, že je odsud musím nějak nahnat sem. Do téhle oblasti, protože oni musí být v té oblasti, ne já. A nějak tu musím ulovit 2. Je super vědět, že teda není povinnost je ulovit správně, že je úplně jedno, jak je picnu. Ale rozhodně to bude zajímavý úkol, teď se musím jenom vyšplhat zpátky, protože k tomu se musel trošku seběhnout po svahu. Jinak jsem tu měl další infarktový stav. Narazil jsem na dalšího medvěda hnědého, samce, který se přede mnou styčil a byl černý jak noc. Nebo mě to aspoň v tu chvíli tak přišlo, jak na něho svítilo to slunko. Tak já jsem si říkal, že si hraze mi dělá srandu a dá mi tady rovnou i melanického. Naštěstí teda potom, co začal zdrhat a zanechal za sebou kus toho křoví, podle kterého poznáte srst, tak se jenom ukázal, že byl jenom tmavě hnědý, nebyl černý. No a my se uvidíme na té vyhlídce, hádám teďka asi. No a vzhůru na vyhlídku. Je teda vtipný, že tohle máme kolikátou epizodu z téhle mapy? 4. 5. A my nemáme prozkoumanou ani polovinu mapy. Nutno dodat, na téhle mapě je to fakt hodně a je tu furt co dělat. Jak říkám, na téhle mapě vám záměrně ukazuju všechno, protože tady je achievement snad za všechno, kromě toho jedinou výjimkou jsou teda ty zatracené posedy. Achievementu tu je fakt hodně. Asi nám k tomu neřekneš nic, že? Už by si jinak mluvila. Co nám odhalí mapa? Odhalila nám 4 otazníky, přičemž jeden je koukám tady, zapomenutý. A jednu budovu. Která je tady, tady by se to takhle dalo hezky překročit. Takže praxe je taková, že zaznamení si scénické počasí sem, což je právě tady tento otazníček. Takže to vezmeme tenhle otazník, tenhle, vezmu tohle a sem. A pak se asi podívám, podívám, sobě nechci už dělat dneska. Spíš se podívám na tenhle otazník. No prostě tady. My buď to završíme tady, anebo uvidíme, nějak to vyjde. Trošku mi ty plány dneska stejně už od začátku nevychází. No tak hned první otazníček máme, koukám, pastičku. Což opět do achievementu, jestli se nepletu. Lovec 7, v těchto kopcích jsou losy, tuhle jsem jednou střelil, teď mi slouží jako přehoz na postel. No, není zas tak zajímavé, protože o losích už jsme tu měli něco a kde mám tebe? Já jsem tady totiž střelil takového jednoho tetřívka, tamhle je. Takového jednoho tetřívka, který se mi tu ukazoval, volal na mě. Tak prostě jsem si ho picnul. No, dvojkový samec, tmavý, opět.
koukám, my nekončíme. Nazdar, chlapci a děvčata. To bylo všechno. Sejmu jednoho a vy se z toho takhle posadíte na zadek. No co, zlobit se to nebudem. Širý 37, jestli si nevím to, ale tak trošku nestačí. No, na vypreparování bychom se mít 38. No a další otazník, kde splníme ten vedlejší úkol, je 800 metrů daleko, takže já se hezky proběhnu zase. Tak jo, my se blížíme teda k místu, kde splníme další vedlejší úkol. Jakože dneska jsme jich teda splnili ranec zatím, to se musí nechat. Čekurovka. Si přečtem, co nám tady soudruzi nechali. Stará rybářská vesnice, kterou kdysi obývali ruští spojenci Němců. Tyto venkovské rybaře už před dávnem vystrnadili větší rybářské společnosti, takže to zůstalo město duchu. Pořád je to ale dobré místo na rybaření pro někoho, kdo má rád samotu. Trošku nám to tu problikává, ale OK. No, já bych neříkal teda město, ono to je doslova vesnička pěti baráků, šesti. No prostě vesnice. Rybářská vesnice, no. Se starým vysílačem, takže tu můžeme udělat hezkou fotečku, proč ne? Něco dělám špatně? Dělám něco špatně? To má být vyfocené jako jak? To fotím. No to musím vyfotit celou vesnici naraz? Nějak? No. Moment, tu je další, že je někde. Ježíš, to je tady. No tak aspoň víme, kam se ještě vydáme dneska, no. Tohle to ještě bych teda asi ideálně chtěl splnit. Tak jo, uvidíme se dál. Chajdu vám nebudu ukazovat, takže buď ten otazník, nebo ten úkol. No, takže tu máme další rodeo, dámy a pánové. Ale opět, trefím jednoho dobře a bohužel toho mýtyčaka jsem trefil špatně. Jednu jsem teda trefil dobře, to vím. Ta i už leží tady. Bohužel to je samice, samce jsem trefil taky, ale... Jak říkám, ten mýtyčak, bohužel ten... Ten to tam dostal blbě, ten se furt tak sebou škubal divně. No jako, on vykrvácí, to se nebojím, ty šipy dělají dostatečně velké zranění, aby vykrvácel, jo, ale...
Je to škoda. Osmička mýtičák, ten mohl jít na preparaci. No, tady leží. Pokud měl víc jak 38, tak ten by šel, no, jakože... Naměl. Ale já ho bohužel trfil blbě. Moje chyba. Jak doběhneme si teda rovnou už ten kousek. A co, vy jenom probíháte nebo chcete další kolečko? Ano, že jenom probíháte. To si můžu smáznout. Prohledu se tady tím křovím k té vesničce, která tu je. No, tu už jsme si dokonce navštívili. Nevím, proč teda stáhla ta neba první, ale budiš. Uděláme fotečku téhle vesnička. Tady to záhadně jde na poprvé. A koukám, máme tu i rovnou úkol kráter na fotce. Kurně, já už jsem to chtěl ukončit. Což ale možná taky jo. Tohle si nechám na příště. Takže jo, pro dnešek to bude všechno. Já se s váma loučím, doufám, že jste si video užili, no a společně se uvidíme u nějakého dalšího videa. Takže zatím, čau.